Dobrý den, rád bych vám představil knihu Zapomenuté památky, která zahrnuje 200 zajímavých toulek českou, moravskou a slezskou krajinou a mapuje památky, které nejsou z těch nejznámějších. Kniha, která kombinuje fotografii a text v rovnovážném podílu, se vlastně snaží ukázat čtenářům, že Česká republika je skutečně zemí památek a že těch památek je tak obrovské množství, jak se běžnému čtenáři nebo návštěvníkovi a turistovi laikovi nezdá. My jsme se snažili vyhýbat památkám notoricky známým. Z toho důvodu jsme pomíjeli například ty věhlasné památkové kategorie, národní kulturní památka, památka UNESCO, městská památková rezervace. I když samozřejmě i ty se tam občas objeví, ale spíš jakoby z okrajového hlediska. A snažili jsme se ukázat památky v uvozovkách zapomenuté. Tou zapomenutostí nemyslíme, že jsou to památky opravdu nějaké nicotné, kterých se nikdo nevšimne, ale takové památky, za kterými jezdí a jsou na ně pyšní lidé z okolí, ale za kterými již se nejezdí zdaleka. To znamená, že je zapomenutá jejich širší turistická přitažlivost a přitom je to velmi škoda, protože jde někdy o památky naprosto jedinečné, unikátní, s plnými zážitky a stálo by za to se na ně podívat. Jako příklad můžu uvést například nádherné malé městečko Úterý v Plzeňském kraji a dokonce i zapomenuté památky v renomovaných památkových destinacích. Například do Prahy se jezdí za spoustama památek, ale málo kdo ví, že na Novém Městě máme jedinečnou památku klášter Emauzy neboli na Slovanech s největší gotickou obrazovou galerií na sever od Alp. Ta prostě jakoby zůstala zapomenuta. A podobných věcí je v této knize spousta. Podíváme se například na barokní mosty ve Staré Hlíně, projdeme si nádherné a dokonale opravené opevnění a parkán města Kadaně, podíváme se na severní Moravu, na řadu zámků, na vinařský kraj Jižní Moravy, do jižních Čech, a všude možně. Součástí této knihy jsou tedy velké fotografie Jiřího Podrazila a text, který podává jednoduché shrnutí té památky, které spíš má otevřít okna, nastolit pocit genia locí, než nějakou tvrdou pozitivistickou datovou informaci. Zároveň součástí toho textu je také nabídka ještě zajímavých okolních památek, aby turista mohl ještě završit ten den například návštěvu něčeho jiného nebo nějaké jiné atrakce. Ke knize patří také samozřejmě několik rejstříků.